Dnes ti ukážu jednoduchý vepřový guláš, který pohladí na duši. Nejdřív nakrájíš vepřový maso na větší kusy a cibuli na jedno. OK, let's go. Do hrnce dej sádlo nebo olej. Rozpal to a dej tam tu cibuli. Tu cibuli musíš restovat dovnitř, tak si s tím dej tu práci. Cibuli hlídej a míchej, než ji tam necháš zčernat jak palec u nohy. Minimální přijatelná barva je asi tahle. Přišel čas na maso, který hned osol a opepři. Budeš ho restovat a pokusíš se vyvařit šťávu, co pustí. Když se maso bude připalovat, podlej ho trochu pivem. Zbytek vypij a snaž se neožrat. Maso na dobrý guláš prostě potřebuje čas, tak mu ho dopřej, než budeš pokračovat. V této fázi už tam jebneš protlak a krátce ho prosmažíš. Pak tam sypeš papriku a půl minuty mícháš. Jestli si to pivo nevychlastal, tak ho tam nalej a ještě to podlej vývarem nebo vodou, ať je maso potopený. Čili dej podle chuti a přidej divoký koření. Základ ještě osol a pak to budeš pod pokličkou dusit do vzniknutí masa. To by mělo trvat asi hodinu. Když je maso měkký, vyndáš koření a nastroháš tam oloupanou bramboru. Prolesuj tam česnek a nech to 15 minut housnout. Na konci tam přidej majoránku. Já měl čerstvou a měl jsem jí málo. Sušený dej vrchovatou lžíci. Čerství klidně 2. Když tu sušenou mršku promneš mezi dlaněma, krásně se rozvoní. Trik mojí babičky je vyndat maso a rozmixovat cibuli s výpekem do hladka. Pak tam to maso vrátíš a můžeš rovnou k oltáři. Podávej to s bramboráčkama nebo s čím chceš. Dám ti sem víc videí, jak to servíruju, abych tě donutil si to připravit a nesentáš si jenom na kušile. Guláš zdobíš cibulí a máš hotovo.